this enough? Yeah, it's enough. Tohle stačí? I don't want to ask where you got it. Jo, to stačí. A jen se neptám, kde jste sebral. I'm coming. We need a room. All right. At the kitchen. Potřebujeme pokoj. Do you have room at the kitchen? Kuchyni. A ty něco z kuchyni? Abych se hrozně ráda vysprchovala. Měli bychom se taky podívat na ty tvoje obvazy. Jdu se na zásoby. Keep this. Tohle si vem.